Máme tu zase jeden neletový den, tak jsme se vypravili do Daba, kde na letišti je expozice a samozřejmě i stanice létajících doktorů. Co jsou létající doktoři? Před lety při osidlování Austrálie se zjistilo, že vzdálenosti jsou tak velké, že poskytnout někomu první pomoc je zhola nemožné. Začali teda lítat na daná místa letadly. Už v roce 1928 John Flynn založil první stanice na území Austrálie, ze kterých startovala letadla a poskytovala první pomoc. Tady můžete nahlídnout do trupů letadel, která létají v současné době. Ale nebojte, i původní letadlo, se kterým byla poskytována první pomoc, uvidíte na závěr. Každá stanice, ze které vylítají letadla, má i svoje zázemí, které poskytuje po přistání nezbytnou pomoc. Následně jsou pak samozřejmě pacienti transportováni již do nemocnic. V prvotní fázi byl stanoven diagram, kde byl člověk rozkouskován na obrázku do jednotlivých oblastí, zepředu očíslovaných a zezadu podle abecedy se popsaných. A to sloužilo k předání informace o tom, jak člověku je. Informace se předávala pomocí Morseovy abecedy. Stejný diagram slouží dodnes. Dobře, ale jak se vlastně předávala ta informace pomocí Morseovy abecedy? Vždyť tam nebyla elektřina. Tak vymysleli šlapací systém, který vyráběl elektrickou energii a tím mohli zabezpečit vysílání Morseovky. V dnešní době na 80% území Austrálie se k vám létající doktor dostane do neuvěřitelných 2 hodin. Zde bylo možné pozorovat, kde v reálném čase probíhají zásahy a lety letadel. Tady je mapa stanic a ukázka, jak v průběhu času rostlo množství stanic, ze kterých bylo možné poskytovat pomoc. Tento obrázek už pouze na mapce Jižního Walesu ukazuje právě místa, na kterých může létající doktor se svým letadlem přistát. Zde tedy vidíte letadlo,
které bylo v roce 1932 používáno k převozu pacientů těchto létajících doktorů. Na dalším obrázku vám pak bílá šipka ukáže, kde byl pacient, a žlutá šipka, kde byl pilot.